Já jsem sem byl pozván naší takovou líderkou klubu Panenky a pro mě to je takový nějaký zážitek, že jo? Říkal jsem si, že já rád sbírám tak nějaký ty, něco, co jako člověk, takový zajímavost, jo. No tak mám tady sbírku medvídku, já teda jsem spíš zvědavý, jak se mi bude ptát, než na co. Víte, že ani teď nevím. No tak jako já jsem, jako já mám takové zážitky, takže jako nemůžu říct, že bych se netěšil.